Proč někdo zaplatí za vejce desítky milionů dolarů? Odpověď začíná u ruského cara a končí jedním neuvěřitelným nálezem na bleším trhu. Za těmito slavnými vejci stál klenotník Petr Karl Fabergé. Jeho dílna vyráběla šperky pro ruského cara a byla považována za špičku své doby. Ale právě jedna zakázka ho zapsala do historie navždy. Psal se rok 1885, když se car Alexandr III. Rozhodl, že své ženě daruje výjimečný velikonoční dárek. Proto pověřil Fabergého, aby vytvořil velikonoční vejce. Ale ne jen tak ledajaké. Smaltované vejce skrývalo zlatý žloutek a zlatou slepičku. Vejce skrývalo ještě další překvapení, a to přívěsek ve tvaru srdce a malou korunku. Ty se bohužel nedochovaly. Nicméně císařovna byla nadšená a tak vznikla každoroční tradice. Každý rok vzniklo nové vejce, vyrobené z drahých materiálů, zlata, drahokamů, smaltů, a každé vejce skrývalo nějaké překvapení. Tak a teď jeden z nejneuvěřitelnějších příběhů ze starožitnického světa. V roce 2014 se objevila zpráva, že americký obchodník kdysi koupil na bleším trhu zlaté vejce za $14,000. No jo, jenomže posléze zjistil, že má možná doma Fabergého vejce, což mu potvrdili odborníci. A nyní se odhaduje jeho cena na neuvěřitelných $33 milionů.